Tak v druhé části povídání předmětu informatika po přestávce, už jsme ve třináctém týdnu, si řekneme drobnost o Wordu, pak se podíváme na kapitolu 14, ta už je vlastně z té části, která byla po přestávce, a ta kapitola 14 nás bude provázet i po testech v lednu. Jak to bude v lednu? My se uvidíme v běžný čas naposledy 8. ledna, kdy prvních 10 minut budete mít test v Moodlu na problematiku, která byla v podstatě po přestávkách o Microsoftu 365. To bude formou zaškrtávací, protože bylo by časově náročné vám dávat zadání z pleneru, zadání z projektu, zadávání z kde čeho. To, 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 to pole bylo široké. Tam nemáte povinných 60 čili, když si to projdete, aspoň trochu podle prezentací, tak můžete získat za 24 otázek až 12 bodů, a budete na to mít 10 minut. Otázky budou převážně typu kolečko, čili jedna odpověď správná. Některé jsou mírně zálodnější, že je to čtvereček, kdy musíte zaškrtnout více správných odpovědí. Když zaškrtnete jenom jednu, tak získáte uměrnou část, tedy čtvrtinu bodu, neboli výsledek bude s desetinným číslem určitě toho hodnocení, pokud se netrefíte do všech otázek přesně. Potom bude 30 minut návrat, kde musíte získat aspoň 60% ze 100 bodů. Zadání bude obdobné jako Excelu, čili bude výchozí soubor, text neformátovaný a vy v něm budete určitě mít styly, šablonu, možná oddíl, budete tam mít poznámku pod čarou, budete tam mít nějaké formátování individuální typu ohraničení, budete tam mít vytvoření smart artu, to je důležité, to jsme cvičili i ve Wordu, i v PowerPointu, nadepsání obrázku, seznam obrázku, křížový odkaz na obrázek. No vlastně bych řekl všechno, co jsme se učili ve Wordu. A na to budete mít 30 minut materiály, můžete používat jakékoliv, jen se nesmíte radit navzájem. Tím uplynuje polovina první dvouhodinovky a ve druhé polovině a zbývající celé dvouhodinovce si dobereme tak jak bude čas 14. kapitolu. 14. kapitola obsahuje ještě další aplikace Microsoftu, které se nikam nevešly, nebo jsme je nestihli. A pak tam budete mít ještě takové osobní aplikace jako můj odkaz toho, co byste mohli využít na mobilu pro studium, překlady, fotografování. Sportovní aplikace, už jsme si vlastně hodně teďka předvedli v závěru ty mapy CZ, ale předvedem si ještě další. A zvláštní kolonku péče o seniory, kde vám předvedu dvě zajímavé mobilní aplikace, když byste byli někdy v svízelné situaci s prarodiči a museli používat třeba hodinky s SOS signalizací a, a IP kameru, aby se ten člověk dal jeho kondice sledovat na dálku. Tak to nás čeká v 14. kapitole. Jak jsem říkal, dneska nejdříve začneme tím, že si řekneme ještě něco o revizích a komentářích v, v Wordu. A spíš se dívejte teďka, protože já to předvedu na opravdu jednoduchém příkladě, Jenže ten příklad bude ve dvou rolích. Bude tam sekretářka sladká, jak jsme zvyklí, fialová, a, a ta sekretářka sladká bude psát nějaký text, budou to jenom dvě větičky, výroční zprávy. Takže sekretářka, jakože jsem se do okolností měl školení sekretářek před minulý pátek, 19 sekretářek z různých firm a tam jsme si vykládali právě o takovýchhle aplikacích a kromě jiného tam bylo tohleto. Takže ta sekretářka dá, dostane od šéfa úkol nachystat výroční zprávu. Jak ona na to po našem předmětu informatika půjde? Zadá Office.com, v rámci cloudového úložiště svých souborů, tedy OneDriveu, to si spustí přes spouštěč aplikací, ten už jsme viděli těch devěteček dneska Google aplikací, si zadá OneDrive. Po levé straně zvolí moje soubory, aby tam měla strukturu OneDriveu. Protože má ráda pořádek, tak si tam založí složku výroční zprávy výroční zprávy. Jedna mám z dopoledne, s váma založím výroční zprávy. Dva, protože děláme výroční zprávu enciánu s modrou květinkou encián, tak tomu dáme modrou složku. Jak ji vytvoříme? Přidat nový složka, zadám výroční zprávy 2 a přisoudím tomu modrou barvičku. Ve složce výroční zprávy si založím nový soubor ve Wordu. K tomu nepotřebuju ani desktopový Word, K tomu by to bylo obdobné, to, co si dneska budeme říkat. Zadám tam tedy přidat nový. Už jsme probrali skoro všechno z toho nový. Víme, co je Word, co je Excel, PowerPoint, OneNote, výkres, vizia jsme si stručně předváděli. Zbyly nám poslední dvě věci. Foros for, pro Excel, to bude druhý bod našeho dnešního povídání po přestávce. Bude to vlastně aplikace pro tvorbu a vyhodnocení průzkumu a odkaz, to by byl odkaz na nějakou stránku, takže ať to odbydu, když zadám odkaz a chtěl bych na stránku Musu, se kterou firma Encian spolupracuje, tak bych zadal https dvojtečka dvě lomítka, ani bych to nemusel, mi to tam doplnil, mus ČV, Můžu to nechat nazvané stejně v tom souboru, anebo to nazvat mus, Odešlu, vytvořím a, a mám vyložen, vyložen odkaz. Co je odkaz? Abych nemusel ho dávat do vrdu třeba, tak jsem to daleko jako URL. Když kliknu na to URL, tak v další záložce se vytvoří odkaz. Se, se, se zobrazí ta stránka. Neboli je to nějaký nástroj, jak v jednoduchém souboru s příponou URL mít odkaz na adresu. Tak teď se divím, že teda tady nám to okamžitě nenaběhlo. E, Mus url mám a, a, když se podívám dovnitř, na nejvíc by to napsalo, že je to špatně ta stránka. Mus ČVUT trvala příliš dlouho. No, když to odešlo ještě jednou. E, tak zkusím ČVUT.cz. Jo, tak to funguje. Že by tedy byla krize stránek musu zrovna, v utcz Skoro to tak vypadá. Čili já zadám, že to chci upravit, nebo to můžu smazat. To bude možná jednodušší, čili kliknu tři tečky a měťuknu odstranit a zkusím ještě druhou ukázku po poučení, že webové stránky musu v tuhle chvíli zřejmě nejsou v provozu. Čili zadám, jak jsem před chvíličkou říkal, přidat nový odkaz. CVUT.cz napíšu. CVUT, vidíte, že když začnu psát to ČVUT, tak HTTP doplní. Já tam dám ještě to S pro úplnost. Název souboru dám čvut. A teď jsem klikl bokem, to nebylo dobré. Takže ještě jednou přidat nový odkaz. A bylo to čvut.cz. Bez č, A do názvu zadám, no, jsem nepoučitelný. Tady, tady jim to nefunguje úplně ideálně. Tak třetí, doufám, už poslední pokus, já to nechám pojmenované, tak jak to tam bylo. Čili cvut.cz, Vytvořím. Konec koncu bych to mohl v druhé fázi přejmenovat. A, a teď jsem si ale nedal pozor, ve které to bylo složce, takže to bude e, na výroční zprávě 2. Ne, kam nám to umístil? Ach, já, takže moje soubory, narůd to dal, jasně. E, tak kliknu a e, tady to zafungovalo. Tak jo, takže po nenadálých strastech, e, schválně si mu z ČVUTC, ne, ne, tak dneska slavíš. Slaví asi vánoční večírek místo toho, aby kontrolovali webové stránky. Ale kvůli, kvůli tomu jsme sem nešli. My jsme sem šli kvůli výroční zprávě 2. Takže ťuknu výroční zprávy 2 a tam zadám tu výroční zprávu. Jak? Pro ty, co přišli později, teď se jenom díváte, bude krátká ukázka revizí a komentářů na. Připravy výroční zprávy připravuje Marie Sladká. Přidá nový soubor, vrdový dokument. Takže v repertoáru už nám tam zbylo vysvětlit vysvětlený Force pro Excel. To bude druhým bodem našeho popřestávkového vyučování. A do toho dokumentu vrdu, který nazvu nahoře výroční zpráva 2025, napíšu v roce, 2025 jsme realizovali, realizovali a teď se tam kolínské, teď se tam sladká splete a napíše tvrdé i, realizovali několik zajímavých projektů. Odešleme na další řádku, napíšeme, Například jsme rekonstruovali zasedací místnost. A máme tam dvě chyby, které Novák bude avizovat. Za prvé ten překlep. Ten se dá odstranit takzvanou revizí, že on to prostě napíše správně. A za druhé. Za druhé bude chtít upřesnit, na co jsme, to, na co jsme to, na tu zasedací místnost rekonstruovali. A to už napíše jenom prosím o upřesnění, takže to nebude pro sladko už tak jednoduché, že tam neoťukne ten jeho názor, ale eh, bude ho muset eh, vymyslet eh, správně. V tomhle případě jednoduše dopíše tu větu, kdyby to bylo bakalářské práce a bylo by tam u toho odstavečku přeformulovat, srozumitelněji, tak by to dalo větší práci. Jak to tomu Novákovi ta sladká poskytne? Ona zadá, že chce sdílet, takže nahoře žádný mail rovnou sdílet. Tam dílčí volba sdílet. Komu to sdílí Petru Novákovi? Ani to nás nezastaví, že tady to máme jako na vojně Novák. Petr našel to. A teď na jaké úrovni? Ona chce... Protože ví, že novák je roztržitý, nedej bože, že neví, co to je revize, tak mu to rovnou předchystat. Takže nezadá, že může upravit, ale chce, aby to ukazovalo, kde to upravil. Takže zadá, může revidovat. Nic jiného novák nemůže v tom dokumentu. Ona má ráda to přesné. A napíše, prosím o kontrolu dokumentu. A pošle to. Co se stane u Nováka? Novák, když je ve svém ofisu, tak v Outlooku obdrží novou zprávu. Ze spouštěče si tady dám Outlook. A v té nové zprávě má, že Sladká nazdílala dokument 15.18. Ťukne otevřít. Dokument se otevře nejen ke čtení, ale ne k jakékoliv úpravě. Něco mezi tím. Bude to v Kdyby to měl v režimu úprav, tak by v kartě revize mohl kliknout do tlačítka sledování. Takže tady v revizích si všimněte, že sledování je zatlačené. On si to nemůže sám, sám změnit, protože ona mu dala právo pouze na revize kdyby mu dala právo na úpravy a on byl slušný, tak by tam zadal nejdříve sledování. Tohle to udělalo za něj. Vidíme, že sladká je v druhém odstavečku. My umázneme y. Vidíte, že se to červeně přeškatlo a dopíšeme ičko měkké. To byla takzvaná, takzvaná revize ten druhý odstaveček vybereme celý, aby věděl, k čemu dělám komentář a zadám komentáře, nový komentář. A Novák píše, ještě preventivně předtím takhle usladké, zavřu tu výroční zprávu, aby bylo jasné, že ona v ní nemusí být, aby se teď něco stalo. Změny. Takže žádné změny tam nedělala, takže můžu odejít. A, a zadám si, ne, jsem jenom na poště. E, tak a teď v roli Nováka. Jo a já jsem zapomněl proto, tak jasně. E, e, v roli Nováka jsem tam chtěl dopsat ten komentář, proto mi to hlásilo, protože jsem nepostřel, že jsem v jeho roli. Takže ještě jednou do výroční zprávy a hlásilo mi to, protože jsem tam e, ten komentář nedodělal. Tuknu nový komentář a napíšu. E, prosím o upřesnění. Nebo je třeba upřesnit. Je třeba upřesnit. Čárka, zavináč, to nemusím, ale tím zavináč vyprovokuju to, že to upozorní sladkou, že se to týká jí Kdyby tam bylo deset lidí, kteří to sdílí. A... Přizadím tenhle problém, aby bylo jasné, kdo to má dělat Marii Sladké. Pošlu to. Takže jednak je to v protokolu, je to přiřazeno jako úkol Marii Sladké. A teď, když se podíváme na Marii Sladkou, na její poštu, Ono to chviličku trvá, takže zatím tam máme, jenom zprávu, že Novák už se do toho podíval, to je taky zajímavá informace. Za chviličku by tam měla být zpráva, že ji Novák vyzval, ještě si tady vyzval k plnění toho úkolu, ještě si tady pro zajímavost otevřeme tu dům A tam je nějaký zbytek z toho, co jsme zkoušeli. A, a zarefresuju poštu netrpělivě. A už to tam je. Novák inženýr vám přizadil úkol výroční zpráva. Čili tady ona se dozví, že tam má něco provést. Bohužel, zatím. To není v tom tudu. To, do. to je jenom tak říkám, když už to tak dobře docela znáte. Ale tím, jak je to nazvané úkol, tak to evokuje, že by to mohlo být v tom tudu, ale ještě to tak dokonalé není. Takže ona teď je, tedy běží do těch výročních zpráv, dvě, a tam klikne a vidí, že Novák ji tam udělal nějaké úpravy. Ona má desetistránkový dokument, takže těžko by se jí to hledalo, neboli klikne na začátek toho dokumentu a v revizích, v kartě revize, kterou teď probíráme, tak si klikne, já to zvětším na celou obrazovku, ať tam vidíte celou tu nabídku, že v rámci sledování chce vidět další. Takže ťuknu další a vidíme, že je tam šedivě podbarveno to Y. -ko. A on řekne, jež, to je ostuda. Ano, přijmu samozřejmě, ťuknu přijmout, OK. A už tam máme měkké I. Tak to šlo jak po másle. Jenom k tomu kriticky přistupujte, jo? takže až vám vedoucí bakalářské práce bude dělat takovéhle úpravy, tak žádné přijmout všechno, jakože v desktopové aplikaci i přijmou vše. Hezky to prohlédněte, i ten, i ten vedoucí se může splést. A, a horší je to druhé, například jsme rekonstruovali zasedací místnost, no tak tady doplníme na školící počítačovou místnost a stiskneme tečku. No a tím ten úkol je vlastně, je vlastně splněn. To znamená, že já terčík úkolu vyřeším a ono se to zbalilo, protože už je to zaškrtnuté, že je to dokončeno ten úkol. Kdyby řekla: No, ale ono to není dokončené, by to řekl novák, tady to řeknu za, za, za ní, Sladkáčku, znovu otevřít a už je to zase mezi otevřenými úkoly a můžu to dál eh, řešit. Tak to bylo v kostce ke komentářům, eh, ke komentářům, které jsou eh, tedy obecnějšího eh, rázu, tam eh, nejde o konkrétní formulaci eh, a my se teď podíváme na avizovanou další aplikaci, a to je aplikace Forms, která tak nějak nezapadala do žádné kapitoly, ale je důležitá pro tvorbu anket, průzkumů. Ve školství se používá. K nepříjemným průzkumům, k průzkumu znalostí studentů, takže tam potom se dávají i body k jednotlivým odpovědím, což ve firmě nepotřebujeme. Takže my na ty průzkumy typu bodovaných průzkumů, nazývané kvízy, tady teď z časových důvodů probírat nebudeme. Oni by byly velmi podobné, pouze by tam musel mít stanovenou správnou odpověď aby to šlo bodovat, nebo by tam musel ručně dopisovat ty odpovědi, kdyby to bylo textově odpovězeno. My si, abych byl věrný scénáři, můžete to dělat v, v Tenantu ČVUT, nebo v Tenantu Hořce, to nechám na vás. Bude to relativně nezávislé. Ve scénáři, že to činí Kolínská, takže já v roli Kolínské budu chystat nějaký formulář. Nejdříve charakteristika těch formů: umožňuje vytvořit formuláře a sbírat data, abyste je mohli třeba analyzovat, v čem třeba je analyzovat Power BI. I to Power BI by mohlo být napojeno na to, co zhromažďujete. A ukazovat vám to průběžně. V tom případě by bylo dobré vědět, kam se to ukládá. Když to založíte v aplikaci Forms, tak se to uloží v úzovkách někam. Ale vy si můžete říct, kam to uložíte. Takže my půjdeme spíš tou druhou cestou. Ta data jde sbírat od uživatelů ve firmě, když jsou adresná, či mimo ní. Pak ale nemůžeme identifikovat, kdo to byl, protože to může vyplňovat anonymně. S bodováním jsou kvízy, to jsme si říkali. Příště si ukážem, že lze vložit i v rámci rychlých anket v Teams, protože se budeme bavit o aplikacích v Teams. Dostupné je to jak pro placené a vzdělávací plány, takže pro firmu i pro školu, a dokonce je to i vliv komůčtech, takže byste mohli udělat anketu na nějaké, já nevím, dovolenou, nebo co, si pojedete k moři nebo nahoře. Zdůraznuju, že oslovit je možné i respondenty bez Microsoft 365. 60. Vytváří se to buďto z aplikace Forms, a nebo přímo z OneDrive či SharePointu. A my to teďka, v roli té kolínské či ve vaší vytvoříme v konkrétní složce. Neboli zadáme Office.com a tam si vybereme OneDrive, nejdeme na aplikaci Forms, i tam by bylo možné jít, vidíte, že tady je, za chviličku si ji ukážem, ale my to vytvoříme prvotně s určením místa, kde mají být ty výsledky. Výsledky se budou ukládat naštěstí do Excelu, takže by se to dalo snad, poměrně snadno napojit i na Power BI. Klikneme na spouštěč aplikací, tam vybereme OneDrive a založíme si tam v, mé, v mých souborech formuláře, abych vám v tom nedělal nepořádek. A zeleně budou zeleně. Já je vytvořím jako formuláře 2, abych to odlišil od ranní skupiny. E, tuknu Přidat nový, e, bude to složka, e, nazvu formuláře 2, byť to bude jenom jeden formulář. A bude zelená, vytvořím. A do této zelené složky tuknu Ona má tu záři sluneční, protože je, mladší než dva dny. A do formuláře 2 chci vložit formulář. Jak? Výsledky budou v Excelu, ale já to nezaložím jako Excelový soubor, ale ťuknu přidat nový a vyberu Forms pro Excel. Čili nějaká speciální varianta Excelového souboru. Ťuknu Forms pro Excel. Vytvoří se formulář, který, protože jich budu moci mít více, tak to mi chci mít taky pořádek, nějak rozumně ho nazvu. Ona to bude upřímně řečeno taková všeochuť otázek, abychom si ukázali jednotlivé typy otázek, Nicméně bude se to vztahovat k nové školící počítačové místnosti. Čili nazvu to nová školící počítačová místnost. Já to nazvu ještě dva, aby bylo jasné, že je to ze druhého cvičení. Vidíte, že to bude mít příponu XLSX, čili žádnou speciální příponu pro formuláře nemáme. E, tukneme vytvořit a on se nás zeptá na pár. se nám ulož... budou jak ty otázky, tak ty výsledky. Tak doufám, že tady nás internet zlobit nebude. Z toho by to nešlo a ráno to šlo krásně, ale s ohledem na to, že to tady chvíli pípalo, že tým si měli přerušený internet, tak jsem ve střehu. Převzal se název do, na záhlaví toho formule. A my to chceme ještě nějak upřesnit, takže ťukneme na nová školicí počítačová místnost, pod to na další řádek, napíšeme něco jako podnadpis: Vaše odpovědi budou podnětem k přípravě rekonstrukce. Čili píšeme: Vaše odpovědi budou podnětem. přípravě rekonstrukce. Tečka. Chceme k tomu nějaký obrázek, aby to ty lidi bavilo, to znamená, že klikneme na obrázek. Eh, mohli bychom ho vzít z nějakého vzorového souboru, ten než bychom dohledali, tak zadáme hledáním, že chceme něco, eh, co se týká eh, rekonstrukce, či Napíšem slovo rekonstrukce odešleme. On nám nabídne nějaké obrázky a my vybereme, vybereme něco rozumného. Jo, pardon, a no, se týká školící místnosti, takže zadáme školící místnost. Tak, školící místnost, jenom aby nám vyšel vyšlo e, méně obrázků a nemuseli jsme se tak rozhodovat. E, t, školící místnost, je tam nějaký obrázek a pod tím je obrázek s interaktivní tabulí a s, s židlema, tak vezmeme ten trojobrázek, ten vypadá tak moderněji a ťukneme e, přidat. Po levé straně se vám vytvoří, nechci říct miniatura, ale menší obrázek který vám ilustruje ten průzkum. Vidíme, že tam máme také podnadpis, pod vaše odpovědi budou podnětem. A, a nyní budeme přidávat jednotlivé otázky. Teď bude ta nejdůležitější část výkladu z hlediska Formsu, abychom se seznámili s typy otázek. Těch dotazů budeme mít celkem 8. Zpočátku 7, ten 8 tam pak doplníme. Takže první dotaz bude, vyberte podlahovou krytinu. Bude to otázka typu volby kolečkové, takže tukneme přidat nový, vybereme volba. Vidíte, že jsou tam kolečka, kdybychom dole zaškrtli více odpovědí, tak by to byly čtverečky. Tam necháme kolečko. Úvodní věta bude, vyberte podlahovou krytinu. A pod tím budou dvě možnosti, zálivě nesourodé, abychom vyvolali nějakou situaci šedé linelou. První volba, druhá volba bude koberec. Čili u koberce potřebujeme vidět barvou šedé a tam máme jenom šedé, takže tam druhá otázka bude bezpředmětná. Časem si tam zadáme větvení. Tukneme přidat nový, že bude další otázka. I ta druhá otázka bude typu volba, takže klikneme do volby. Úvodní věta bude vyberte barvu, kterou byste preferoval či preferovala. Vyberte barvu, kterou byste preferoval závorce A. To se samozřejmě týká jenom koberce, takže časem budeme tu dvojku přeskakovat, když zadáš d Linau, a barvy budou zelená, dvakrát tabulátor černá, jednou po druhé tabulátor nepůjde, ale když odešlem za černou, tak se nachystá třetí možnost, také to šlo pluskem a zadáme šedá. To je druhá otázka, jdeme na třetí dotaz. To bude hodnocení pomocí hvězdiček. Takže ťukneme přidat nový. Bude to ta ručička s hodnocením a otázka bude znít. Jak jste spokojeni, spokojeni jste s uspořádáním s školící místnosti už dříve připravené, tedy původní, 28. Otazník. A zadáme, že bychom tam chtěli ne 5, ale 9 hvězdiček. Může tam být až 10. V marketingu by vás, vás asi budou učit, že pro tyto účely je dobré mít liché čísla aby mohla být jakýsi indiferentní názor, že vlastně nevím, tak uprostřed tou desítkou bych je nutil k čtyřce nebo, pardon, pětce nebo, nebo šestce. E, symbol bude hvězdička, když bych rozbal symboly, mohlo to být, by to být od číslo. Necháme hvězdičku. E, tukneme přidat e, další otázku a, a ta bude, kdo je na obrázku. Nebo spíš, co je, na, co je na obrázku. Klikneme Přidat nový a bude to opět volba, a bude znít, co je na obrázku. A obrázek vidíme, že může být nejen na úrovni celého průzkumu, ale na úrovni jednotlivé otázky. Bohužel nemůže být na rozdíl od Google Forms, nemůže být otázek na úrovni jednotlivé odpovědi. Takže co je na obrázku, klikneme, tady může být i video, my tukneme obrázek a zadáme tam, čili hm, do toho to bude líp hledat hořec, a ťukneme do lupy a ono nám to najde nějakou květinu encián, ťukneme přidat, takže tím jsme řekli, co by měl říct. A za prvé hořec, za druhé růže, kdyby byl tak nevzdělaný. A to ale mělo být až pátá otázka. Nevadí, už se stalo, takže přidáme novou, která má být čtvrtá. Buď to ji přidáme a přehodíme pořadí, anebo klikneme rovnou na třetí otázku a za ní ťukneme přidat nový. A tím můžeme vřadit mezi trojku a čtyřku budoucí čtvrtou otázku. Stávající čtvrtá se stane pátou. Čtvrtá otázka bude bude typu text, a bude znít, jakou kapacitu účastníků pro školení doporučujete. No, ale aby nám nepsali úplné nesmysly, tak to chceme číslem a ne textem. Takže za prvé klikneme citečky dole pod tím a zadáme omezení. Ano, číslo a dokonce nějaké rozumné číslo, čili rozbalíme nabídku číslo a zadáme e, mezi. A bude to mezi 6 a 30. E, čtvrtá bývala se posunula jako pátá, v pořádku, a pojďme na náročnější otázky. E, klikneme, si, e, klikneme si přidat nový pod poslední otázkou a zadáme tam. Oznámu zadáme tam pořadovou škálu, aby něco dal do pořadí. Například bude to tedy rozbalení nabídky na konci a tam pořadová škála. A otázka bude znít se řaďte, formy výuky dle vaší preference. dle vaší preference od nejoblíbenější, aby bylo jasné, co má být na začátku, od nejoblíbenější. První bude výuka prezenční, závod závorce by mohlo být v učebně, nemusíme psát. A druhá bude hybridní, pro jistotu si řekneme, i když nenapíšeme, že je to tedy výuka v učebně s přenosem pro účastníky mimo učebnu. My máme vlastně hybridní výuku a online bude mimo učebnu. Takové bude mít obhajoby prezenční, byly třeba testy, protože to se tady museli pít. Uvidíme, jak se bude chovat tato, tato otázka. Máme tedy nachystáno a se tedy jenom dívám na nějaké nastavení. Ja. Dobře, šestá je za námi a když jsme u těch tak pojďme na sedmou, přidáme novou. To bude otázka nejsložitější z hlediska struktury Likertova škála. A rozbalíme a zadáme Likertovu škálu. Otázka bude znít. Oznámkujte online školení Microsoft Teams. Oznámkujte online školení Microsoft Teams, které proběhlo dříve. Vidíte, že tam máte možnosti jak v zámcích, tak ve sloupcích. A my bude mít vlastně tři dílčí otázky podle stejného kritéria. Kritérium ty možnosti budou. Nejprve tedy vyplníme vý, to v řádku prvním. Výborně, bude první stupeň. Další stupeň, možnost dva, bude kvalitebně jako na střední škole. Třetí možnost dva, bude dobře. Následuje dostatečně. A poslední bude nedostatečně. A těch možností by mohlo být i více. E, to by se přidalo pluskem, nebo byste mohli smazat poslední, byly by čtyři, tři, dvě, to je jedno. E, možnosti, e, teď e, pohled hodnocení bude v prvním řádku. Bude využití Teams s lektorem, využití tým s lektorem, pod to napíšeme jiné, jiný pohled doprovodné materiály, pod to bude, bude kvalita zvuku poslední. No a máme nachystáno. On eh, zakřížkuje první, druhou, třetí. Oni jsou to vlastně třetí, tři otázky. Z pohledu eh, limitu počtu otázek v průzkumu, který činí 200, by toto byly tři otázky. Zažil jsem na vešelé dotazník, jednou se mnou za, za, mnou s ním přišli, jak to, že jim to nefunguje. A, a, měli tam skutečně, když a měli tam hodně likertové škály, tak se, se každá počítala zvláště. Z okolností o jedno, o dvě přesahli tu dvou stovku. No tak je prostě umázli a už to fungovalo. E, takže to je sedmička, takové dlouhé dotazníky. Rozhodně nedělejte to, pak ty respondenti nevyplní. Osmou otázku zatím necháme, e, tu si tam časem doplníme. A e, máme tedy e, otázky e, a teď je trošku rozčleníme. E, zaprvé chceme, e, aby... Mm, v otázka, která je typu kolečko, kde zadej nějakou možnost se větvila, větvil další průběh podle vybrané možnosti. Musí to být kolečko, nesmí to být číslo, nesmí to být text, nesmí to být kartová škála, prostě ty ostatní. Musí to být ten první typ výběr a ne s čtverečkem, ale s kolečkem. Když kliknu na šedé jenom koberec, kdybych na chviličku zaškrtl více odpovědí, tak vidíte, že je tam čtvereček a kdybych teď klikl na tři tečky, tak když tuknu přidat větvení, tak by se to hůř větvilo. Protože by to nebylo jednoznačné. Čili vrátíme se zpátky a znovu od otázky kliknu a zruším více odpovědí. Kliknu si na tři tečky, přidám větvení a řeknu, v případě, že zvolil šedé linelum, tak co? Tak skočím na otázku číslo 3. V případě, že zvolil koberec, tak neskočím na obráz, otázku 2, nechám tam další, aby to bylo obecné, kdybych tam něco ještě vkládal dalšího. Takže větvení nebylo nic těžkého. Tuknu zpět. Ještě to rozčlením na dva oddíly. První otázky. Prvních pět otázek bylo vlastně k vybavení místnosti, takže kliknu na název Nová školící počítačová místnost, za to přidám nový v suhozovkách pseudo dotaz, on to nebude dotaz, nebude číslovaný, rozbalím vpravo šipku a zadám oddíl. A první oddíl je očíslovaný jako oddíl 1, není to otázka, takže pod tím je otázka číslo 1, se bude jmenovat Vybavení místnosti. I oddíl by mohl mít obrázek. A pod otázku 5, klikneme si na otázku 5, přidáme nový, zase oddíl, a bude to oddíl o formách výuky, či jmenuje se Formy výuky. Tak tím jsme odbyli větvení a oddíly, což tady máte na snímku ode mě pro jistotu. A nyní se podíváme nahoře na motiv, co se si pod tím skrývá. Klikneme motiv a vidíte, že tady můžete mít nějakou barvu či předchystaný obrázek. Obrázek je tak pro mateřské základní školy, to, to bych nedělal pro firmní použití, vrát to dost legrační, když to občas vidí člověk ve firmě. A dole je plusko, kde byste mohli vybrat svůj obrázek, jo, kdyby to bylo třeba budova firmy, tak to nějakou logiku by mělo, anebo svoji barvičku formou hexadecimální. nám zpět, my vybereme tu barvu tmavě modrou z té nabídky a vidíte, že tlačítko čáry, symbol obrázku, všechno je do modra. Tak to byl motiv. A teď si ještě nachystáme, jak zhromažďovat ty odpovědi. Tak já posunu snímek. Jo, máme zhromažďování tady odpovědi přesně. Tak. Motiv a sdílení to máme na jednom snímku. No, a my k nám zhromažďovat odpovědi a jak je můžete zhromažďovat. Standardně to tam, odpovědět můžou jen uživatelé v organizaci. Rozbalíme a může, zadáme, může odpovědět kdokoliv. Já jsem záměrně nepoužil osmou otázku zatím, protože ta by vám znemožnila použít tu možnost mužek kdokoliv. Je hezká, ale ta musí být jenom vnitrofiremní. Jakmile se tam objeví ten typ otázky, tak už nebude dostupná ta možnost mužek kdokoliv. Nebo byste mohli říct jenom někteří uživatelé vybraní třeba skupinou vybraněném oddělení. V diplomce nebo bakalářské práci, až to budete případně používat, tak byste asi zadali muže kdokoliv, aby mohli i zvenčí. My tam necháme odpovědět mužů, jenom uživatele v organizaci, abychom mohli si za chviličku ukázat tu osmou otázku. A když teďka budete činit tu otázku, typicky, form si zažijete, až se budete rozhodovat o oborovém zaměření tak tam bude ve formce, kterou vybrali jste se a teď tam budete mít pět oborových zaměření a jedno zaškrtnete. To bude otázka, jediná otázka v tom průzkumu. A to od, to, dozvíte se, že to existuje tím, že bude někde na internetu nebo vám bude posláno poštou odkaz na ten průzkum. Ten odkaz je dole, je poměrně dlouhý, takže se dá zkrátit, učesat, Tukneme zkrácení adresy a teď už je kratoučky. Tlačítkem kopírovat to můžeme nakopírat a někomu poslat. To je, když tady máme dole k terčíku odkaz. Když bychom klikli do mailu, tak se vás to zeptá, jak a mohli byste to rovnat poslat mailem. Když byste klikli do kód QR, tak by se to hodilo na učebně, nejlépe s kvízem, takže bodovaným, že by řekl a dáváte pozor, zaměřte mobily se a odpověste. A pozbíral bych vaše odpovědi a obudoval to. Takový pes nebudu, protože vydáváte pozor i tak a máme těžkou tématiku. Ale zažívám na vše učitele, kteří tím udržují eh, pozornost studentů. Když je tam 200 lidí v posluchárně, tak je to jeden ze způsobů, jak, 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 je, jak je udržet pozornosti. Když jsem informatiku učil ve velkých skupinách, nebylo to příjemné. Na posluchárně třeba tam bylo 150 lidí, protože těm těžko můžete pomáhat, takže to mi většinou pomáhal někdo, ještě učit, že je obíhal. To bylo z důvodu nedostatku učitelů. Tak tam jsme na konci vždycky měli otázku, a kdo odpověděl první a úplně čtyři, správně všechny čtyři tak dostal bonusový bod. No tak, nevím, je to taková hra trošku a zdržuje to spíš. Musel jsem na to vyhradit pět minut. Děsně se jim to líbilo. Bylo to dobrodružné, kdo ten bod získá. Takže to je, to je, ten QR kód. Dále tam máte, a to dneska známe, vložit. A mohli byste to vložit, zejména kdyby to byla ta anonymní průzkum, kde se nemusí přihlašovat třeba na webovou stránku ve VIXu. Tak to byla možnost zhromažďovat odpovědi. Podívejme se ještě na tři tečky, které jsou tam na konci. Klikneme na tři tečky. Spolupráce nebo duplikování. Co to znamená? Kliknu. To je jiná, jiná jiný odkaz. To je, kdybyste chtěli svěřit prohlížení a upravit toho dotazníku u někomu dalšímu. Tak to není pomoci sdílet a komu, ale sdílení odkazem. Když on ten odkaz předá někomu dalšímu, tak ten do toho bude mu zasahovat taky. Sdílet jako šablono. když použijete tento odkaz, tak se vám vytvoří nový, tak, tak, tak realizací toho odkazu získáte nový dotazník, který je stejný. Aspoň pro začátek, ja? takže proto se to jmenuje získat odkaz pro duplikování. Tak to byla první varianta stříteček, další je nastavení. To je velmi důležité. Tak co tam všechno máme? Kdo může vyplnit tento formulář? Může kdokoliv, protože tam nemáme tu problematickou osmou. Mohli bychom zaškrtnout, nebo odpovědět můžou jenom uživatelé v organizaci, pak jsou identifikovatelní, musí být přihlášení v Offisu. A pak můžeme nechat zaškrtnout zaznamenávat jméno. Pozor, až budete chytří manažeři, kteří se budou chtít něco vyzvědět. A tvrdit, že je to anonimní a přitom tam zadáte zaškrtnout jméno, tak ono to píše na začátku toho dotazníku, takže to hravě od, odhalí vaši podřízení, že chcete znát jmenovitě jejich názory. No ale jmenovité názory, asi když se budete hlásit na obor zaměření, tak to není nějaká nezávazná anketa, tam to jméno určitě budeme chtít. Jedna odpověď na osobu by rozhodně v dotazníku na oborové zaměření bylo, abyste se nepřihlásili dva, dvakrát na odpovídali. Odpovídat můžou konkrétní uživatelé v organizaci, kdybychom to vypiplali, aby se nám tam nemíchal někdo z jiného ročníku, který se nemají hlásit na oborové zaměření. Ale ty nebudou vidět odkaz, takže to by asi tenhle případ nebyl. Dole pod tím možnosti pro odpovědi. Přijímat odpovědi znamená, že jsme že je otevřený ten dotazník. Můžete tam přispívat. V jednu chvíli, by to někdo uzavřel ve stanovený termín a musel by na to dávat pozor. Takže můžete zadat počáteční a koncové datum. Potom to bude fungovat jenom v tom intervalu. Pak se to vypne. Můžete ručně posunout to datum, kdyby vás poprosili a chtěli to vyplňovat ještě později, tak můžete posunout to koncové datum. Náhodné pořadí otázek není, není pr pr prosvětlené, to by bylo jenom v případě toho kvízu, abyste mátli nepřítele, tedy studenty, tím, že jim zamícháte otázky a nemohli tak snadno opisovat. I když didakticky to není vždycky vhodné, protože někdy ty otázky na sebe navazují. Zobrazit indikátor průběhu to si zaškrtneme a uvidíme, co to bude. Aby netrpělivý uživatel věděl, jak je daleko s vyplňováním. Spůsob, přizpůsobit zprávu s poděkováním to taky uděláme zaškrtneme a místo vaše odpověď se odeslala tak tam ještě zatečku dopíšeme, děkujeme. Potvrzení odpovědi eh, povolit příjem odpovědí po odeslání to je pro případ, že byste dovolili měnit, ten, měnit ty odpovědi. Pak teda musí přijít mail, na který, na který bude odkaz, kde se dostane k, té své, k tomu svému řádku, k tomu svému záznamu větě. To v našem případě nebudeme dělat dostávat e-mailové oznámení o každé odpovědi, to dělám velice často, protože jsem nervózní, jestli všichni vědí o tom dotazníku, takže když to zaškrtnu, tak ono mě přijde vždycky, když se někdo přihlásí. A můžu průběžně vidět třeba, jaký je stav. Tak, takže my jsme zaškrtli jenom zobrazit indikátor po průběhu a přizpůsobit zprávu s poděkováním. Není tam žádné tlačítko uložit, takže se to ukládá samo, samo. Klikneme na tři tečky, to jsme hodně se bavili teď o nastavení. Kdyby to bylo pro vícejazyčný program a někteří mluvili jenom anglicky, tak byste klikli ve více jazycích, zkuste si to, přidáme další jazyk, řekněme English, tedy pod Ečkem to bude, Není to angličtina, ale English, každý ten jazyk, je to jejím jazyce, každý stát. A, a teď u toho English je e, tuška. Není to u té češtiny, je to u té angličtiny. Když kliknete na tu tušku u angličtiny, no tak byste to museli všechno přeložit. No takže si zkusíme jenom e, nová školicí místnost, takže napíšeme New Room, takhle pro ukázku, a e, tukneme zpět. No a teď se podíváme, jak ten dotazník bude fungovat. Čili ťukneme náhle, když už jsme si to všechno řekli, a vzhledem k tomu, že tam máte více jazykových verzí, tak nahoře je čeština a dole to máte česky, čili vybavení místnosti. Když kliknu, rozbalím a zadám English, tak nahoře v nadpisu už máte přeloženo New Room, Zatím tam není zapojená umělá inteligence, ale to myslím, že je typický příklad, kde bude, kde vám to rovnou dá návrhy toho překladu a vy to eventuálně učešete. Když jste neudělali překlad, tak je tam ten původní text. Čili mohlo by to být, řekněme, i částečně přeložené, asi ne do té angličtiny, kdyby česky nerozuměla, spíš z angličtiny do češtiny. My to dáme na češtinu, je jedno, kde odpovídáte. No a teď Microsoft si dává hodně záležet na to, aby to všechno bylo i pro handicapované. V čem může nastat handicap? Třeba na to špatně vidím. A dole, pokud jste někde nezapnuli, že to vypnete, je asistivní čtečka. U každé otázky. Kliknu asistivní čtečku u nové školicí počítačové místnosti, jenom já teď, abychom se nerušili. Klikneme a on vám nachystá předčítání. Dole máte tlačítko. Nová školící počítačová místnost 2. Vaše Čiže vidíte, že to je velice, velice dobře i v češtině. A když se vám nelíbí ženský hlas, tuknete nastavení, zadáte muž. přípravě rekonstrukce. A on mluvil moc rychle, takže ho dáte k želvičce. Tak to už by bylo moc pomalu. A nebo naopak, když spěcháme. Tak to, už, to už by zase nešlo. Jo, tak to jen tak na okraji. To je obecnější informace než jenom o formulářích. To umí i Word, třeba. No a my to teď vyplníme, abychom mohli analyzovat výsledky. Čili zadáme, vidíte, dole máte indikátor průběhu, že jsme v polovině e, počtu stránek, e, protože stránka to není jedna otázka, to je oddíl, my jsme v prvním ze dvou oddílů, zadáme šedé lineum, pak se vám rovnou objeví hvězdičky. Když zadáte koberec, tak zadáme, že šedá barva, e, dev, dejme tomu devět hvězdiček, jak jste spokojeni, kapacitu vidíme na 20 míst, e, co je na obrázku, zadáme správně hořec, a teď máme nový oddíl, proto je tam další indikátor zatím na polovině, ťukneme další, už jsme na druhé stránce ze dvou, takže indikátor je plný. Řekneme, že nejradši máme hybridní výuku posunem ať už tažením nebo šipkama. Oznámkujte, zadáme třeba 1,23, 2, tím nemusíme přemýšlet a odešleme a odpověď je odeslaná, můžeme odpovídat další, protože tam nemáme limit počtu odpovědí. To mi teď potřebujeme, abychom si to vyzkoušeli. Ale my jsme ještě si slíbili, že časem doplníme osmou otázku. Takže tukneme zpět a podíváme se, vidíte, že v kartě odpovědi, zatím jsme o té kartě mlčeli, máte jedničku, že už je tam jedna odpověď. My si ještě upravíme ten dotazník a dáme druhou odpověď a pak se tam znova podíváme, jak se to dá vyhodnotit. Klikneme si v otázkách, sjedeme až úplně dolů a tukneme přidat nový. A ještě jeden tip užitečný, jsme si zůstali dlužně. A to sice typ, kde on musí odevzdat nějakou slohovou práci, řekněme. Prostě nějaký soubor, třeba ve nebo výpočet Excelu. Takže tukneme rozbalení a zadáme volbu nahrání souboru. A on vás upozorňuje, že se to vytvoří do OneDrive nebo SharePointu, tukneme OK. To jde jenom u těch, u těch které nejsou anonymní, čili to by nešlo ta varianta všem na internetu. Otázka bude, nahe, bude, bude vložte dokument s vašimi připomínkami. Nebo vložte dokument jenom s vašimi připomínkami. Dovolíme jim vložit jenom jeden soubor na jednu otázku a do, 100 megab do 10 MB mohli byste to i zvýšit a ťukneme přidat nový. Pardon, ne, přidat nový, to už nám stačí, jenom jsme to vyplnili. A teď to zkusme s tímto, čili ťukneme náhled, vybavení místnosti šedé linou, přeskočí otázku o barvě, zadáme sedm hvězdiček hodnocení, kapacitu zadáme deset, co je na obrázku špatně, zadáme růže, ťukneme další, nejradši online na začátek. E, 3, 2, 1, pro změnu zadáme hodnocení, vložte dokument a teď to přijde. No ne, to číslo na jako 7, že ta jedna je přeskočená. E, tukneme nahrát soubor a já tady mám nějaký, nějaký soubor Encian BIXLSX, e, který si tam e, vložím. Co se stane? Tuknu odeslat a ten soubor někde musí být. Takže já se teď podívám na e, zpět a na odpovědi. Už jsou dvě. Vidím, je, e, vidím je graficky vyhodnocené, e, čili e, pod, e, barevnost těch dílků nám ukazuje a velikost těch dílků nám ukazuje výsledek. Hodnocení vězdičko je zprůměrované u kapacity máme textově každou odpověď zvlášť. Co je na obrázku 50 na 50, když jsme řadili, tak to tam máte barevně, jak to bylo nejpreferovanější a nejméně preferovaná, to byla ta hybridní online u dvou otázek různě, když to ta třetí, ona těch odpovědí bylo málo, takže je to dost jednotvárné. Oznámkujte online školení, to je vlastně z Likertovy škály ty tři části, a máte tam podíl jednotlivých hodnocení. Vložte dokument s podrobností, je tady odkaz na ten Encian BI Kolínská. Když ťukneme další podrobnosti a klikneme do toho souboru, tak se nám otevře. A kde je? Když se podíváme se spouštěče na OneDrive, tak vidíme, že v mých souborech v složce data, pardon, ne data, ale, ale aplikace, máte, že aplikace Microsoft Forms si něco odložila, a vidíte, že je tam formulář Nová školicí počítačová místnost 2. E, tam e, otázky my jsme ji nad, nenadepsali, myslím, e, takže ťukneme otázka a tam je e, vložený ten soubor. E, ovšem těch souborů tam může být více, aby se rozpoznali, tak tam mají na, zá, na, na konci poutržítko a jméno toho uživatele. Tam nic tajného není, e, takže e, to e, neříkáme, že je anonymní, je tam ten název. A je to tedy ve vašem e, Vandrayvu. E, no a když by vám tahle analýza nestačila, což vám teda stačit nebude v bakalářské práci, e, tak si e, e, pustíme podrobnější analýzu, jak. Jak se zpátky dostat k tomu souboru? Kam se, ta, kam se ten Forms uložil? On, pravda, máme ho tady v záložce, ale kdyby tam nebyl, ťukneme moje soubory, formuláře 2. Vidíte, že je to jako Excelový sešit, takže když kliknu Nová školící počítačová místnost, tak po chvíli tam v prvním řádku budou formulace těch otázek a pod tím budou odpovědi dokonce kdy odpovídal. Takže když odpovídali studenti na ty otázky, tak já jsem to pak seřadil podle toho stavu a kdo měl nejdříve plné čtyři body, tak dostal ten bonusový bod. Jenomže mi to chceme vidět zase v tom formuláři, takže tam by to bylo trošku zakuklené v kartě vložení ve skupině tabulky, kliknu na Forms a náhled formuláře. No a jsem v těch formsech. A mohl bych to samozřejmě tlačítkem zpět i, i, i upravovat. E, a teď, co kdyby mě nestačila ta, úpl, to vyhodnocení grafické, e, tak bych klikl na odpovědi a tam bych mohl tuknout naopak otevřít v Excelu. Otevírá se. To je ten, co jsme měli. A teď bych to mohl vyhodnotit třeba. On je to jako Excelová tabulka, takže, když bych si tam klikl vložení a kontingenční tabulky z tabulky nebo oblasti, z té tabulky jedna, ve které to měl na nový list, a teď byste tam měli všechny ty možnosti, to znamená, že kdybych chtěl, kdybych chtěl vyhodnocení třeba kapacity účastníků, zaškrtl bych, tak vidíte, že mi to ukázalo, když bych to chtěl křížově. Nad, nad čím, nad, eh, nad eh, podlahovou krytinou, tak bych to viděl jako křížovou tabulku. Nebo bych to mohl analyzovat pomocí Power BI. Eh, když bych zapomněl, kde jsem to měl, eh, to znamená, pro výstrahu tady zaveřu všechny ty záložky, ať už FormSové nebo Excelové. A teď na to půjdu jinak. Zadám spouštěč aplikací a vyberu, proskoumejte všechny aplikace, a tam vyberu aplikaci Forms, tedy všechny aplikace ještě jednou, a vyberu Forms, tak mi to ukáže, že jsem ráno tvořil bledě modrý, odpoledne tmavě modrý, autorem Eva Kolínská, že to má dvě odpovědi. Což jsou formuláře, které spolu souvisí, takže je můžu ještě zadat do skupiny a to by bylo, to dám na celou obrazovku, ty skupiny, se tam musí zadat po té, co zadáte, zadáte, e, dole e, zobrazit více, to myslím, že ještě nebude stačit, a e, nahoře máme prozkoumat šablony, to není ono, ještě se tady někde e, e, za určitých okolností, a to jsem úspěšně zapomněl teďka, kde jo, tady jsou už ty moje skupiny a to zařazení do skupiny je pomocí tři teček a přesunou do skupiny, jasně, takže ťuknu, přesunou do skupiny, e, nazvu to e, formuláře z informatiky, e, zatím tam tu e, skupinu, a pardon, tak to jsou jiné skupiny, ne, ne, ne to jsem neřekl přesně, tam jsou totiž různé dva způsoby zobrazení a já jsem teď úspěšně zapomněl, jak se to do něj přepne. Pořád tady nevidím to tlačítko, že by moje formuláře. Jo, moje formuláře, tak, moje formuláře. A tam se těm skupinám říká nové kolekce. A já bych zadal nová kolekce, nazval to informatika. No, třeba takto. A eh, mohl bych eh, vzít eh, ten formulář nová školící, eh, nová školící eh, počítačová místnost, nasunout to do toho a vzít ten druhý. A mít tak jakoby druhou úroveň, víte, že jsem to tady už někde e, předváděl. Takže je, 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 ono, bohužel, občas to cloudově se změní, uspořádání, tak mě teďka nezapádlo, že to musí být v tom moje formuláře, nemůže to být na tom nedávném, kde to nenabízí. Já osobně bych tam spíš preferoval prvotní zobrazení v tom moje formuláře, než to nedávné. Ale prostě je to jednotně takhle v aplikacích M365. No, tím jsme ztratili spoustu času, ale myslím si, že to bylo důležité, abyste věděli, že nějaký takový nástroj tam existuje a nepoužívali Google Forms, protože tam, když je to v rámci ústavu, tak nemůžete identifikovat i uživatele, kdežto tady byste je mohli identifikovat. Jinak jsou to v podstatě velmi podobné nástroje. No, a my máme ještě 20 minut, kde se podíváme na. Něco ze 14. Kapito kapitoly dalšího. Nejdříve si řekneme, co nás tam ještě čeká, a pak dáme přednost něčemu, něčemu akutnímu. Forms už jsme si vyložili. DELF bude nástroj na vyhledávání souborů, které jsou vám dostupné ve OneDrive nebo SharePointu, a nevíte, kde ale musí být vám dostupné ne, že byste viděli všechny soubory v organizaci, můžete hledat i podle slov, které jsou třeba uvnitř vrdového dokumentu. Příště si předvedem. Publisher je nástroj na tvorbu marketingových materiálů, například letáků. Svým způsobem se podobá vrdu, ale klade větší důraz na obrázky. I tam je něco jako hromadná korespondence. Mimochodem ta hromadná korespondence může být i v testu. Když jsem říkal v úvodu, co v tom testuje, tak se myslím, zapomněl tu korespondenci zmínit. Power Pages je nástroj na tvorbu veřejných stránek od Microsoftu. Proč jsme si říkali VIX? Protože Power Pages teprve začínají za prvé, za druhé, že licenční nejsou ještě jasné, jestli za ně bude platit nebo ne. Pokusím se vám nějakou ukázku na ten leden připravit. Viva, je rodina nástrojů, které umožňují třeba vám nabízet, kdy máte mít přestávku na práci v kalendáři na základě zkušenosti. Takže tam už se nám tak trošku to AI, ta umělá inteligence, do toho plete. Vy vám má šest nástrojů. Tu, toho času šest variant, třeba Viva Goals, jako cíle, slovíčko, říká něco o cílích organizace, ta je může nastavit a vy se můžete dívat, jak jim přispíváte. No, tak Vivu berme tak, jakože je to něco začínajícího, takže si ukážem pak aspoň ty tři, které jsou vám dostupné, ty tři zbývající se musí doplácet. Tým z Premium vám předvedu dneska, protože mám na to jednak licenci na vaše E a jednak, jednak Manželka tohle učí v školí v české spořitelně, kde je to velice nadchlo, já se jim nedivím. A donutili je vytvořit si k tomu nějaký zkušební tenant, který máme na měsíc. E, I o tom bude řeč, jak si takový tenant zařídit. I když je tam vložení karty e, platební, tak se dá e, z okolností nástroje, mají e, České spořitelny a v job, že založit ta virtuální karta, aby třeba po hodině přestala platit. Jo? Tím eliminujete riziko, že vám zaúčtují za, za, za měsíc poplatek, když to zapomenete vypnout. Teams pro domácnost je půvabný nástroj pro týmy v rodině třeba, kde také můžete mít nějaké týmy, ono se jim tam říká komunity, zejména půvabný je tam kalendář, to vám předvedu příště, to tak nespěchá. Směny je aplikace, a teď už se dostáváme v těch bodech 8 až 10, na Aplikace, které nenajdete v seznamu aplikace, ale to jsou aplikace do toho svislé nabídky v Teams, kde kromě kalendáře týmu můžete mít i tyto aplikace. Například směny. To bývala dříve samostatná aplikace, jmenovala se Staff Hub. A, a tím můžete plánovat směny třeba na recepci v hotelu nebo sestřičky na oddělení. Uvidíme. Schválení je všeobecný nástroj, jak podat žádost, aby to někdo schválil. Třeba žádost o dovolenou bude podávat Sladká a musí to schválit Kolínská a musí to schválit ještě Novák. Tam může být pak schvalování paralelní, kdy může schvalovat souběžně, anebo sériové, kdy nejdřív musí vedoucí oddělení Kolínská a pak teprve ředitel Novák. Virtual appointments jsou virtuální události přeloženo. A to je jeden z důvodů, proč já jsem si koupil na Vaše e licenci pro Teams, teams Premium. Není drahá pro školy. Tu cenu za chviličku uvidíte na dalším snímku. A ta je proto, aby když máte za sebou více rozchůzek, typicky já mám konzultace po čtvrt tak abyste viděli, kdo už je připojený a mohli se připojovat k těm, kteří jsou správně v čase a zároveň připojení a zároveň jste viděli, jestli ten další už se připojil nebo že můžete přetáhnout přetahnout konzultaci. To virtual appointments by fungovalo i bez premium, ale v premium je navíc jedna kromě schedule, tedy plánovaných schůzek, jsou také on demand, neboli na vyžádání. A tam už to máte Typicky by to byly služby třeba lékaři online. I takové služby už jsou v České republice. Abyste nemuseli jít za lékařem, tak ty jednodušší věci vám poradí přes, přes internet. No a potom se u něj buď to objednáte, to je ta plánovaná schůzka, a nebo stojíte v čekárně, až budou odbavení ti kteří si to naplánovali a vy potřebujete něco akutně, takže jste tam potom, potom ne ale on demand na vyžádání. Lou bude nějaká závěrečná aplikace, kde si ukážem, že můžeme třeba seznam založit v Outlooku, aktualizovat ho a on v té poště bude aktualizován a zároveň stejný seznam můžete mít třeba v příspěvcích týmsech. Poslední čtvrhodinku tedy věnujeme přednostně e, tým z premium. Abychom si řekli, už jsme trošku nakousli, co umí. Tak zaprvé jsem slíbil cenu. E, pro běžného uživatele, e, pro běžnou firmu je 10 e, dolarů, tedy zhruba 250 korun, řekněme, za uživatele za měsíc. Čili musí člověk vidět, co mu to přinese. Naštěstí no, akademická licence je levnější, 2,5 dolarů, tak to přežije z nějakého projektu 75 korun za tý měsíc. A co to umí? E, dílčí kapitolky, zaprvé vlastní branding. Co to je ten vlastní branding? E, vy, když e, budete zahajovat schůzku, tak se vám ukáže e, takhle. Založí schůzku ten, kdo má licenci premium. E, ostatní premium verze mít nemusí. Takže já, když mám e, zhruba 800 studentů u 3 zakládám tam všechny zkusky, protože učitelé by to nedělali jednotně, neuměli to, tak tady můžu uplatnit. Vidíte, že když se hlásím do zkusky, tak normálně je tam černá plocha. Tady jakýsi podkladový obrázek, to je první obrázek, který tady figuruje. On musí mít nějaké rozměry, to bude na dalším snímku. Může tam být logo, které je nahoře a můžou tam být nějaké výchozí e, obrázky pro mluvčí, které, e, které mají na pozadí, aby je nemuseli hledat. E, ovšem tady je výjimka, že tyhle musí mít taky premium, jinak by ty obrázky, e, efekty pozadí se tomu říká neměly dostupné. A čtvrtý faktor, který tam je, je, že ovlivníte barvičku e, řešení, takže tady máme e, mod, e, máme hnědou jako barvu, podzimu životního pro ty studenty útřivé. Jak by se to tam zadávalo, když se na chviličku podíváme, tam, kde jsme v tomto předmětu prakticky nebyli, a to sice na nějakého zprávce, já tady zvolím zprávce toho tenantu Kontoso, což je nějaký zkušební web, zkušební tenant Microsoftu, který, Poskytli autokontu a, a tam já, když jako běžný uživatel nemám k dispozici tlačítko zprávce, to jsme si ukazovali, vořci, ale vůdci nemám ty, ty, tu verzi premium, takže tady to vynikne. Tokno na zprávce, a v rámci toho správce si můžu naparametrizovat, třeba jednou jako ti správci Microsoft 365 budete. Zadáme zobrazit všechno, vyberu si tam, vyberu si tam Teamsy a v rámci těch Teamsů potom parametrizujete ty obrázky. Ale ona, ta parametrizace, je ještě členitější. Takže tady zadám, že to bude se týkat schůzek, bude to zásady přizpůsobení. A to slovíčko zásady je velice důležité, protože vy můžete mít víc variant pro různé části firmy a každá bude mít svůj zásadu. Tady vidíte nějaké dva dvě, moje pokusy. A když já vezmu eh, tu globální, která by platila pro všechny ostatní uživatele, eh, tak vidíte, že je tam upozornění tohle ve verzi premium a eh, můžu tam se, si ovlivnit. Meeting Team, zaškrtnu, upravím motiv a tady vkládám jednak to logo, ono je to ještě prosvětlý a tmavý motiv, že bych mohl mít dvě různé varianty a dávám tu barvičku. Můžu se pak podívat do náhledu, že takhle to bude vypadat. Tady je to pro nějakou obecnější ukázku, že je tam nějaký moderní kancelářský design, tady je to logo firmy Encia a je tam fialová barvička uplatněná. Co se týče těch pozadí, tak ty se pak definují tady někde. A vidíte, že tady je nějaký pracovní stůl, tady uprostřed by bylo to video. A to se nabízí pak těm uživatelům, které mají Teams Premium, jako jeden z efektů s pozadím. To všechno se vztahovalo k první části těch výhod premiové verze jsou nazvané vlastní branding, jakoby vlastní, vlastní design by se dalo říct. Druhá část šablony zkuzek, ono to odkazuje na nějakou stránku, tady na nějaký snímek, a v podstatě to znamená, že u té zkusky si dopředu řeknete, jestli má být nahrávaná a, nebo jiné parametry kdo obejde před sálí, a tyto parametry můžete mít nějak nazvané. A potom, když zakládáte novou schůzku, já se pokusím to tady na nějakém příkladu ukázat, takže kdyby tady ten správce si zadal Teamsy a vytvářel novou schůzku, tak to vytvoření té schůzky by mohlo mít rovnou Nějakou šablonu. Tady vidíte, že nějaké naběly. A tam už byste měli ty parametry dopředu nachystané. Takže to byla druhá, druhá sada výhod. Třetí je lepší ochrana. Co by to znamenalo? Nemusím ani demonstrovat, jenom řeknu slovně, že kdybyste tam někde zapli vodoznak, tak přes video, které by šlo v té schůzce, tak by šel e-mail toho, kdo je přihlášený. Tudíž kdyby to někdo vyfotografoval nebo sejmul jako snímek, tak by byl prozrazen tím, že by tam byl identifikován tím vložením. Samozřejmě, kdyby si ten obrázek nějak horko těžko neupravil. No a to asi nejdůležitější je rekapitulace schůzky, která zatím bohužel funguje v angličtině jenom. A tam, když máte přepisy, tak potom přepisy možná znáte, když, se díváte, když jste se dívali na záznamy naší výuky, tak ty přepisy, on se snaží AI, umělou inteligencí, z nich udělat něco jako zápis té sklusky, včetně toho, když je tam někdo z účastníků jmenován, taky je vypsán seznam úkolů, které dostali. Tak to bylo v kostce k tomu tým Teams Premium. Zbyly nám ještě sedm minut, takže ukázka. Teď už to bude zase tvrdě s ukazováním: ty týmy pro domácnost. Jak by se ty si pro domácnost spustily? Všimněte si, že dole nemám žádnou jinou ikonu Teamsu, než tu, na kterou jsme zvíkli. Tady je. A když si teď zadám, že se přepnu do jiného, na jiný účet, takže v těch desktopových týmsech kliknu na přehled účtu, tak tady žádný osobní není. Ale když ťuknu přidat další účet a ťuknu vytvořit nebo využít jiný účet, tak zadám svoji adresu u Livcom účtu, který může být bezplatný, tak jak jste si ho zadávali někdy na začátku domácí úloze OneDrive. A tam vypíšu tu adresu. On se mě za chviličku zeptá, jak se tam si přihlásit, jestli na osobní účet nebo firemní. Doufám, ano, tady to je. Tuknu osobní, a neschodil ty původní týmy, takže tady jsem se nemusel bát toho, že se ztratí ten přenos a nahrávka. A vidím tady druhou, už druhou ikonku dole. Je inverzní. Tady je to na bílém pozadí, když to, to firmě je to na modrém pozadí. A co teďka v těch domácích týmsech můžete mít? Místo pojem. Týmy je tady komunita, my tu komunitu máme jedinou, takže když se podíváme, jmenuje se Kubálkovi a pod tím můžou být, můžou být jednotlivé kanály. A vy, a teďka, teďka se mě trošku vymstilo to, že je to v tenantu Té původně, vy tam můžete mít kromě jiného kalendář událostí, takže když kliknu na události, tak vidíte, že ta rodina, ta komunita si tam může udělat nějaký takový společný kalendář, i když každý třeba pracuje v jiné firmě, v jiném tenantu. A můžou to mít spuštěné souběžně. Jak ten profesní, tak ten, já bych ten nenazval ani rodinný, ale spíš komunitní, protože to můžou být přátelé z golfu nebo přátelé z turistiky Supluje to něco jako je Facebook, Messenger a podobně, a je to v prostředí těch Teamsů. Parádně to funguje i na mobilním telefonu. Tak to bylo aspoň stručně k těm osobním Teamsům. A když se ještě podíváme v těch čtyřech minutách, ať využijeme čas na nějakou drobnější aplikaci, tady máte ukázky z toho Teamsu pro domácnosti. Tak tou drobnější aplikací by mohla být aplikace DELF. To jsou osobní přehledy. Předvedu, předvedu, to výjimečně na tenantu VŠE, kde těch souborů mám více, čili když si tam zadám Office.com a v rámci něj aplikaci, tak jak jsme měli TeamSivert, tak existuje aplikace DELF a ta má dvě věci. Za prvé hledání souboru a za druhé profil, profil uživatelů. Kliknu na spouštěč. Mám tady někde Delf, možná, že jo, jak jsem se na vás chystala, prohlížel si to. Takže když zadám aplikaci Delf, tak tam vidím po levé straně jednak co já, takže když kliknu já, tak vidím můj profil, Můžu je tady průhled do mého kalendáře, obdobně uvidí profily ostatní uživatele, či je to něco, jako když se díváte na já vím, Facebookové profily, tak tady se díváte na profil Office 365 a můžete tam ten profil i do jisté míry editovat, nebo když čuknu aktualizovat profil, tak si tam leco můžu doplnit, já nevím, datum narození, některé věci jsou chráněné, tak aby je mohla jenom firma, či tady vidíte, že Telefon klasický do kanceláře editovat nemůžu, ale telefon mobilní editovat můžu. A hlavně tam můžu dopsat o mě a mé, mé dovednosti. A cílem je, aby v těch velkých firmách, když potřebujete někoho, kdo umí, já nevím, aplikaci Microsoft Teams Premium, tak abyste ho našli podle toho tématu. Dále tam vidíte po levé straně lidi, se kterými jsem naposledy komunikoval, takže když tady vezmu paní profesorku Machkovou, tak vidím u ní. Aha, v kalendáři nemá nic pracovala s těmito soubory, které máme společné, a když si nemůžu vzpomenout, kde mi to poslala mailem, tak to tady vidím, když si nemůžu vzpomenout ani, co tam bylo, jak se to jmenovalo, tak to vidím tady. A vidím, že je prorektorkou, takže je pod rektorem Petrem Dvořákem a že pod ní jsou zase další lidé. Tak to samozřejmě to vidíme i o sobě, takže když ťuknu já, tak tady vidím, že nade mnou je vedoucí katedry, nad ním je děkan a naopak já, protože mám na starosti on tu třetího věku, tak jakoby formálně, oni to jsou spíš učitelé, tak jsou tady jakoby vypsaní podřízení a můžu se snadno přepnout a podívat se na pana Aleše Kocorka a zase vidím soubory, které jsem já s ním měl společně, když on nahrával nějakou výuku, kde já jsem tam byl organizátorem zkusky. No a po levé straně je tam také Viva Insights, s tím skončíme, protože to je jeden z těch šesti nástrojů Vivi, kde si můžu sledovat třeba svou produktivitu práce a, a ono mi to navrhené, říká schůzka trvala méšné hodinu, to je dobře, 48% schůzek a že byla během pracovní doby prostě vyhodnotit efektivní využívání toho pracovního času. Tak já vám přeju příjemné svátky. Příště se sejdeme 8. ledna. Tam budete psát ze začátku test zaškrtávací, pak zverdu. pak si budeme vykládat o 14. kapitole a další tři týdny budou obhajoby, kde se účastníte jenom tam, kde jste se zarezervovali a budou online, ty už nebudou tady ve třídě. Když splníte podmínky 50% bodu z celku z předmětu, 60% zvrdu z Excelu a ze seminární práce, tak pro vás bude předmět ukončen. Žádné zkoušky typu slovního povídání v informatice nemáme. Tady jsme měli spoustu dílčích jiných aktivit. Já vám děkuji za pozornost a užijte si Vánoc. Naschledanou.